5. Pravá 3 delší a levá 7 odboč. 50 rychlá leben a pravá 5. Váže levá 7. Levá 7 a váže pravá 7 ne. 70. Pravá 5, 4 dlouhá, 50. Levá 3 minus 40, pravá 4 minus delší, 100. Pravá 2 dlouhá pro brzdy, váže horizont, do levý 3 balík a váže pravá 2, 50 a levá 4. Třeba tady to chtělo trošku dřív. 30 pravá 3, 70 levá 4 minus, 40, levá 3 a levou 4 pro brzdy, 30 pravá 7. Odboč úzká, 100, horizont otevře, 40 a pravá 4 balík, 30, levá 3 a 250 rovnej. Levá 1 přes horizont malý, u stromku, 30 a pravá 4 další, 40, levá 4 přesné a 130 rovnej. A 130 rovnej. Pravá 6 u sloupu, odboč nahoru. Pravá 6 odboč u sloupu nahoru. Za balík, 70. Levá 2 dlouhá, 3, 50. A levá 5 málo. Levá 5 málo. Váže horizont s pravou 2, dlouhou, na konci pro brzdy a levá 7. Levá 7 ostrá za balík na široký. 30. Pravá 2 dlouhá, váže levá 2, 70, a horizont zleva, do pravý 3 minus delší, 80, levá 3 teď, 150, a bude levá, 100, pravá 2 dlouhá, váže levá 3 přes malý, 50, pravá 3 plus dlouhá, pravá 3 plus dlouhá, 70, levá 3 minus 4 dlouhá, 130. Pravá 3 plus delší, 130 a bude pravá 1 dlouhá a ještě 70 a pravá 10 vykruš nahoru. Pravá 10 vykruš nahoru. Váže levá 3, 180. Tamhle vidíš levou 3 a 3 minus dlouhou na horizont. Váže levá 3 a váže levá 6 u stromu. Až s těm stromům je levá 6. 70. Bordel. Pravá 4 a 300 rovnej. Uvidíš pravou tu pro brzdy, do levý 5 odboč za balík ostrá. Odboč za balík ostrá, 30, pravá 4 balík, 100, pravá 3 balík, váže levá 4 dlouhá, na konci minus, 80, a levá 5 krátká za balík odboč, 50, pravá 5 za balík, váže levá 2 dlouhá, a za ní 100 rovnej a budou brzdy, pravá 5 odboč bordel. Váže pravá 3 na šoto a 250. Pravou 4 pro brzdy sračky a 130. Rovnáme, levá 3 minus dlouhá sračky, 30, pravá 3, levá 3 minus dlouhá sračky, 30, pravá 3, 80, a pravou 1 pro brzdy, váže levá 6, balík odboč. A za ní 80, horizont, 30, horizont s pravou, 30, a levou 4 za balík uvidíš. Levou 4 za balík uvidíš, ten dáme u toho domku. 30, horizont s pravou je
21 pro brzdy, má želevá 5. Za balík díl úzká. Do pravý 2, 70 a levá 5. Sračky. 30. Horizont pro brzdy váže pravá 7-8. Horizont pro brzdy váže pravá 7-8. A je do levý 9. 40. Pravá 4 přes. Váže pravá 5 bordel. Pravá 4 přes váže pravá 5 bordel. Do levý 3 dlouhý. Do levý 3 dlouhý. 40. Levá 3 minus dlouhá bordel. 50. A horizont otevře. 30, horizont otevře, 30 a probrzdí u značky do pravý 4 horizont. Horizont u značky probrzdí do pravý 4, do levý 6 ostrý. Váže levá 2, 100. Levá 3 plus, 40. Pravá 3 dlouhá přes a 100 levé. A bude pravá 4 ostrá odboč za balík. A jde dolů pravá 4 ostrá odboč za balík. A váže pravá 5. A za ní pojedeme 200 dolů. 200 dolů. Post pro brzdy. 30. A levá 6. Za balík odboč úzká. 100. Pravá 4. Váže levá 3 bordel. 50 a bude pravá 5 balík, váže levá 5 minus balík, pravá 5 balík a levá 5 minus balík, 150 rovnej, pravá 2 asi kat, váže pravá 3 ne a 100, pravá 2 asi kat, váže pravá 3 ne, 100 a levá 4 ostrá bordel za balík, málo, 80 a pravá 5 za balík odboč, 100. Horizont otevře, ještě 40 a pravá 6 ostrá odboč za strom, bordel. 100. Levá 4 bordel, váže horizont pro brzdy, do pravý 5 ne. Do pravý 5 ne a váže levá 8, ostrá za balík. Odboč. 130. Levá 2. 40 pojedeme pravém. Levá 3 minus ostrá odboč za balík. Úzká 80. Pravá 3 delší 4 za balík. Rychlá 40. Pravá 3 20. Levá 6 ostrá sračky odboč. Teď levá 6 ostrá sračky odboč. Váže levá 3. 30, pravá 3, 200 rovnej, levá 3 a ještě 50, levá 3, ještě 50 a pravá 3 minus 40 a pozor, pravá 3 minus 40 a pozor hrb s levou pro brzdy, do pravý 5 ne, to je za ten balík, do pravý 5 ne. Váže pravá 3 dlouhá, 30, pravá 3, 40 a levá 5 sračky, 50. Pravou 3 pro brzdy váže levá 3 ne, 130. Pravou 3 pro levá 3, 130. Pravá 5 pro brzdy sračky klády, váže pravá 5 sračky, pravá 5 sračky. A váže znova pravá 5 sračky do levý 6. A levá 6 je delší. A váže pravá 2, 50 a levou 4 pro brzdy za barák, do pravý 5 za balík odboč, 30, pravá 3, 50, levá 4 delší, 100, levá je u balíku 80 a pravá 3 plus a za ní 130, teďka pravá 3 plus 130. Pravá 3 minus ven pro brzdy a 5. A 5 je dlouhá na koncky sračky. 100. Pravá 3 dlouhá, 4 zapadní. Váže levá 3 delší, 50. A levou 3 pro brzdy delší, 5 sračky. A váže
pravá 5 sračky balík, 50, pravá 4 dlouhá, 40, levá 3 sračky, 50, levá 3 ostrá za balík, 100, máme levá 3 ostrá za balík, 100, levá 4 mínus za balík, 40, dlouhý horizont 70, s pravou 1 ještě 150 a bude levá 4 za balík. Dáme dole, levá 4 za balík. 30, levá 2 přes malý, váže levou 3 pro brzdy a váže levá 4 za balík. A váže pravá 3, 80, levá 2, 80 a pravá 8 ostrá za balík odboč. 50, levá 6 minus za balík, do pravý 6 ostrý za balík sračky a 150 cíl. 150 cíl. Dobrý. To bylo pěkný od tebe. Ty vole, jsme si dali půl minuty, vole.